úžasná krása národních parků. Oregonské pobřežní kupky Sena jsou jedním z nejznámějších malebných divů světa. Památky na významné historické události. Nejenže můžete spatřit toto okno do jurského světa, ale můžete se ho také dotknout. I úchvatná moderní velkoměsta. Celý kalifornský životní styl charakterizuje pobřeží Jižní Kalifornie. Nenechte si ujít výjimečný seriál Symboly a ikony Ameriky. V neděli ve 20 hodin na CS History.